Ne pokaždý se to povede, no. Takže druhý Strážci galaxie jsou stejně jako ty první režírovaný a psaný Jamesem Gunnem, to se nezměnilo. Obsazenstvo zůstalo stejný, jenom se to rozrostlo o Kurta Russella, který hraje živoucí planetu Ego, což je ve skutečnosti Peterův táta a pozor, tohle není spoiler, bylo to hned řešený samotným Gunnem a stane se to hned na začátku filmu. After all these years, I've found you. And who the hell are you? I'm your dad, Peter. Tak, teď upozornění. Tohle bude spoileroidní recenze. Já jsem teda původně v plánu, že udělám nějakou nespoileroidní, ale jelikož už je ten film dávno v kině, proč se s tím srát? Takže prostě bacha na spoilery. Určitě musím pochválit Jamese Gunna, že se nevydal tou typickou cestou, že každý pokračování by mělo být akčnější, epičtější, větší, víc výbuchů. Michael Bay? I'm Michael Bay, director of Hollywood hits such as Transformers, and I demand things to be awesome. Awesome pussycat. Awesome barbecue. Awesome pool. Bingo. Jasně. Ale prostě soustředili se víc na postavy, podíval se jim víc do hloubky, rozvedli jejich příběhy, jejich minulost a možná načetli něco, co by se mohlo stát v budoucnosti. Musím podotknout, že největší zápor celého filmu je ten příběh. Příběh je strašně roztahaný, přijde mi, že chvílema neví, co se děje a ten film přišel možná i klidně dvakrát delší, než doopravdy byl. Hned na začátku filmu se rozdělí jedna parta, kdy jde Drax, Gamora, Mantis, Kurt Russell se podívat na Egovu planetu a druhá parta, kam jde Rocket, malej Baby Groot, jo, je docela roztomilej. Nebula, sorry. A ještě někdo. Jo, Yondu je úplně perfektní v tomhle filmu. Ten se mi asi líbil ze všech nejvíc. Bohužel to vypadá, že tohle taky bude asi jeho poslední film. Musím říct, že film jako sám o sobě moc pořádný příběh nemá. Hned na začátku filmu se podíváme do minulosti, kdy Kurt Russell zbouchl Quillovou mámu. Zasadil tam nějaký modrý semínko na zemi. Pak se přesouváme o nějaký ten čas dopředu, do přítomnosti. Jsou tam nějaký zlatý týpci suveréni. Nevím, jestli to teda jako fakt v češtině je to jako přeložené jako suveréni, anglicky je to sovereigns. Nějaký zlatý lidi, kteří jsou jakoby nějaká dokonale vyšlechtěná rasa. Ty si najmou Strážce galaxie, aby ochránili nějaký baterie před nějakou chobotnicí, obeliskem. No, nakonec se Rocket ukradne nějaký ty baterky, suveréni začnou nahánět a objeví se tam Ego, pokecá se svým synem o jeho původu a to je tak celý film v kostce, no, víc tam toho fakt není. Pořád musím podotknout, že ty nějaký vtipy jsou docela propracovaný, někdy se mi sice teda zdálo, že byly až moc křečovitý, někdy se do toho nehodili, ale zase se mi nestalo, že bych si řekl jako, ty vole, to je trapný. No, možná až na jednu scénu s nějakým nevyzrálým ovocem. Bohužel nová postava Mantis mi přišla ve filmu docela jako zbytečná, nepodstatná. Jediný její hlavní úděl v tom filmu bylo, že by mohla Ega uspat. Samotný Ego není úplně přesně, co si představujete, jako živoucí planetu s tím ksichtem, i když jako jo, je tam jeden náznak toho, je to tam vidět, ale vloženě to není jako třeba zkreslený Fantastic Four, kde prostě je to vyloženě jenom planeta se ksichtem a to je všechno. Tady v tom filmu se jakoby snaží James Gunn jako trochu Ega poličtit, jak fyzicky, tak i trochu emocionálně. Jde mu to docela dobře, jo. Vlastně do závěru filmu se ani vlastně neuvědomíte, že on je ten hlavní záporák filmu, takže teoreticky je to jeden z mála MCU filmů, kde strávíme se záporákem hodně času. Což je plus. Z postav mi přišel samotný Quill asi úplně nejobyčejnější. Jeho postava se nějak moc nerozvíjela, jenom se potkal s tátou, chtěl s ním zůstat, všichni ho k tomu nabádají, poznej ho, keci. Jediná Gamora jako si řekne, že k tomu něco jako, že tam asi něco nesedí. Samozřejmě, jo, jasně zjistíme, že něco nesedí. Ve filmu potom vidíme nějaký souboj Gamory a Nebuly, což je docela dobrý, jejich sesterský hašteření. A taky se dočkáme nějakého backstory pro Thanose a vlastně i Nebulu, která měla jako docela dost hnusný dětství, no. Thanos asi nebude za otce roku.
upřímně finále mi přišlo strašný. Nevím, jestli to teda bylo tím, že jsem přišel do kina pozdě, takže na mě zbyla už jenom druhá řada zepředu, ale celý film mi přišel jako strašně digitální bordel. Bohužel mi to hodně připomínalo finále z Man of Steel, anebo i Batman vs. Superman Dawn of Justice. Samotný ty finále teda vlastně působí strašně takovým urychleným dojmem. Peter Quill tam potká svýho tátu, Kurt Russell Ego mu tam řekne, jak vlastně celý jeho plán zhrnuje to, že jak zasadil na každý planetě nějaký své semínko, tak vlastně chce se jakoby rozmnožit a chce, aby celý systém vesmír nebo nějaká taková kokotina, moc jsem to nepovedal v tom filmu, jo. Prostě chce, aby všechno bylo jenom on, jenom aby byl Ego. To bude asi docela pěkně osamělej, ne? Nakonec teda jako nějak úplně debilně odhalí to, že vlastně jakoby musel zabít Quillovou mámu, na což úplně Quill jako... Cože? Moji mámu? Hele, synku, jako jasně, hele, víš co? Bylo to řešení blbě, já jsem to nemyslel, ty svině! A pak si začnou být jako Superman se Zodem. A to je vlastně jakoby celý finále filmu. I když v tom finále musím podotknout jednu věc, nikdy se mi to ještě nestalo, ale vím, že tam je jeden takový epický souboj, kdy tam proti sobě letí Kurt Russell proti, jasně, Chrisi Prattovi. Teď se jakoby můžu jakoby nějak sformovat do něčeho, jako do něčeho obrovského, takže Kurt Russell jako Ego se zmotní takového jako mega člověka obrovského. Teď slyšíš tu epickou hudbu, Peter Quill úplně se napřel, už se taky přeměňuje. A nakonec se změnil v Pac-Mana. Ta scéna mě úplně zabila, vyprskl jsem úplně smíchy. Nemohl jsem z toho. To musím fakt jako pochválit, jako to fakt jo, to bylo hustý. Díky, Jamesy Gunne. Rozesmál si mě. Ve filmu bohužel zemře Yondu. Je to docela hezky udělaný, má krásný pohřeb, vtipy tam s ním jsou taky dobrý. Hej! Vypadáš Mary Poppins! Je dík! Je to frajer! Jo, Yondu, je to frajer. Hej, zmrdi, jsem Mary Poppins! Ve filmu se vědělo, že bude mít nějakou roli i Sylvester Stallone. Jeho role mě trošku zklamala, doufal jsem aspoň, že bude mít třeba nějakou masku. Představoval jsem si něco, že to bude něco jako trochu Suicide Squad z 80. nebo 90. let. Hodně lidem se ten film nelíbil, já ho měl docela rád. Ale prostě čekal jsem, že tam bude mít nějakou takovou roli. Ve filmu má jenom vlastně takový 3 nepodstatné scény. Objeví se na začátku filmu na pokec s Yonduem v nějakém zasněženém bordelu. Bohužel potom nakonec jako na jeho pohřeb, který byl hezky udělaný. A nakonec i v post-credit scéně, která mi vlastně vůbec nic neřekla. Jenom jsem zjistil, že se nějaká parta stará dává dohromady. Nevím, jestli tohle mají být nějaký nový Strážci galaxie ve 4. díle, kde James Gunn sám řekl, že vlastně se tým celý obmění. A když už jsem nakousil i ty post-credit scény, tak je jich tam ve skutečnosti 5, takže už je na všechny vydržte. Vím, že v jedné tam je Groot, to už dorůstá, je z něj teenager, hraje tam videohry, to je docela vtipný. Je tam scéna, kde aspoň jak trochu jsou opodstatnění ty zlatý debilové z toho filmu, kdy ta Aisha vytvoří Adama Warlocka, kterého nevidíme, vidíme tam nějaký ten kokon, jo, protože to bude až ve 3. díle. V jedné scéně tam máme jakoby potvrzení toho, že Stan je ve skutečnosti jeden z Watcherů, takže vlastně jeho všechny camea ve filmech od Marvelu i MCU vlastně nejsou tak úplně náhodný, jak jsem myslel, možná je to i jeden spojený vesmír. No a prostě za boha si nemůžu vzpomenout, co bylo v těch pitomých dalších 2. Ještě řeknu vsuvku, že vlastně ve filmu tam měl i docela dobrý cameo David Hasselhoff. Ale i přesto, co jsem všechno řekl, si myslím, že ten film je jeden z těch horších marvelovských filmů. Možná někde na úrovni Iron Mana 2 a bohužel i toho jsem měl radši jak tohle. Myslím, že film bych doporučil možná jenom tak někam asi na kalbu s chlastem, no. Takže bych tomu dal tak možná 6 nebo 7 z 10. Ale nezáleží na tom, co si myslím já, záleží mi hlavně na tom, co si myslíte vy, takže mi napište prosím vás do komentářů, jak se vám film líbil, jestli se vám líbila jednička, co si představujete, že asi by mohlo být ve 3. Strážcích galaxie a jak se těšíte na to, až se Strážci galaxie spojí.
z Avengers. Ode mě je to pro dnešek všechno. Mějte se. Čau. It's not over yet. Kept you waiting, huh?